V těchto dnech vychází má první knížka Podnikání na Amazonu a já tady mám prvních 100 knížek, tak jak vyšly z tiskárny. Je tam můj podpis, je tam moje věnování a jsou očíslovaný. To je vlastně taková první limitovaná edice. A tady tu historicky první várku z těch knížek můžete získat. A stačí, když půjdete na web www.znulynaamazon.cz, budete sdílet videosérii, která tam je, napíšete komentář a zapojíte se do soutěže. 100 lidí pak vylosuju a těm pošlu tady tu historicky první várku limitované edice knížky Podnikání na Amazonu.